Ale nekončí. Přemýšlím, že udělám skrývku vrchní zeminy, udělám podloží z kameniva a 10 cm hlíny vrátím. Budu doufat, že v tak nízké vrstvě zeminy nebude krtek rýt. Ten člověk se připraví o zahradu. Tady, vyzkoušel jsem všechno možné a na krtka nic nezabírá. Ani odchyt se mi nedaří. Mám zrytou celou zahradu a už jsem pěkně naštvaný. Přemýšlel jsem, že na hranici pod plotem vybetonuji do země úzký, ale hluboký základ, aby se z pole neprovrtal ke mně. Druhej mu odpovídá. No jo, ale co když vyleze někde na poli skrtince na povrch, udělá dva kroky na tvůj pozemek a zavrtá se. Pak už ho odtamtud nedostaneš. A pokud to bude zrovna samice čekající mláďata, za chvíli budeš mít krtinců stovky, protože tvá betonová hráz pro ně bude jako takový akvárko, ze kterého se jen tak nedostanou a budou se dál množit na ploše 10x20 metrů. Takže nakolik máš zahradu, ze který potom nebude úniku? A tady? Zabít krtka motykou nebo brokovnicí je náhoda. A kdo má tolik času sedět na zahradě? Já už několik dní vstávám ve 4 hodiny ráno. Čekám, čekám a nic. Pak odejdu na záchod, přijdu a krtinec. Nebo je ve 3 odpoledne. Dávala jsem do krtinců syrné knoty, ale nepomohlo to. Mám tam jeden elektrický plašič, teprve jeden den, tak nevím. Prý se nejprve zvýší počet krtinců a až po několika dnech odcestuje. Teď zkusím ty noviny napuštěný benzínem a uvidím. Za prvé se musíte uvědomit, je to podle jejich zdrojů, jak oni říkají. Podle našich zdrojů. Ty jsou vždycky chatrný. To on se doma sví u vína, hele, a tam... Gránský. Vy tam zpíváte někde, vám on, ne, seš nepokorný. A když to začnete brát vážně, tak vás zlomněj, to se stanete jejich obětí. Ani vteřinu jim nedejte. Dobře, dobře. A vždycky, když zpíváte, dělejte. A to není cesta jinam než do pekla. Mohl byste skončit nakonec jako jeden z řadových redaktorů Bulváru, to nedělejte. Dobře. Buďte si jaksi pevnej, ale chovejte se zdvořile a slušně. A když vám někdo říká nepokorný, tak mě zaujalo, i v tom článku tam nebyl jediný fakt, jakože nezdravíte, nebo jste uhodil kolegyni, aby vám uvolnila židli, nebo já nevím, no. Co. Jo. A no, oni taky pravdě nevědí, jaký poměry jsou u divadla. U divadla jsou tvrdý poměry, jaksi kastovní a no, tvrdý, to ty bulvárníci neznají. Ty zápasili s 9letkou. Čili nenechte si vtloukat do hlavy tuhle tezi o český pokoře. Je úcta, respekt, pokora určitě, ale ta normální. V Česku se říká pokora takovýmu, promiňte, že se mi daří. Mm-hmm. Že byste se měl vplazit ubrečený a omluvit se za to, že vám to jde, nebo že máte nějaký talent. Ale vy když takhle hrajete, tak vy jste začínal nějakým taky nešťastným muzikálu. Ten první, co jste dělal, to byly ty naháči, nebo co? To je že? Pravda, no. Se skoro nehrálo, ne? To se jenom naskoušelo. Asi 6x, no. 6x. Jsme to zahráli. No, zkoušeli jsme to 3 měsíce a pak se nějak dozvěděl, že na to nejsou nějak moc peníze, lidi na to nechodějí, tak... To skončí hned. Co to zrušilo? No, tak to my uvidíme, jak to bude. To tak nedopadne určitě. No, kolikrát jste to hráli? 6x. No, tak to bychom mohli překonat. Mohli. Ale... A máte na to nějaký recept třeba, co byste poradil takhle staršímu kolegovi? Ježíš, tak to bych si nedovolil, ale... Proč? Jako, tak já jsem otevřený takhle. Jo. Jako když jde o ten muzikál, rozumíte, tak tam jsme začátečníci. No, jsou různý, takový tréninky na to, třeba i na dech, já nevím, pak právě na to zkombinovat to s tím tancem. Tak já jsem třeba si zkoušel přeplavat nebo podplavat bazén, pod vodou teda, několikrát, pak se vynořit a zaspívat tu písničku. A jste vlastně, si zkoušel udejchaný takhle v bazénu? Aha. To mi bylo doporučeno dokonce. Muzikál Pomáda to byl, kde se hodně tančí, hodně zpívá. No, tak to já bych si mohl zpívat ve Vířivce. Ale ona hučí, takže to není právě slyšet, právě, že no, už bych no to tam dělal, ale... No, jde o ten dech, vlastně se potopit, vynořit ne, a zkusit... My tam nemáme sebe menší problém s dechem. Ne? I přes ty chorošky a tyhle věci. No, my když tak malinko ubereme, jo, v chorošce... Jasně.
No, tak ještě my to zkoušíme, tak pak naplno, znáte to, to vám přibyde energie, jo. A něco hodí lidi, že? No a my tam máme teda výskoky nějaký. Jo? No, takový, není to daleko od krasobruslení. Není to trojitý, verný, ale dvojitý. To se cení, ale... No ale takže dech, fyzická kondice, no tak to je jasný. Ano. No a pak třeba, když zjistím, že jsem se rozešel nějak s orchestrem během písničky, protože Klepl navrhuje začít znova, to se mi zdá. A vy to máte s orchestrem? No jistě, já bych nespíval na nějaký playbacky, než jsem dobytek. Jako. Tak to je skvělý, to vám závidím. My tam máme i dirigenta na obrazovce. A jak se pohne, tak my začneme, ale... A on na nás dělal takhle. Že mi ne. No ale když se nám to třeba malinko rozjede, tak co tam udělat potom? Víte, když začnete blbě nebo jinde? No dirigent by se měl nějak jako chytit a poprosit nějak... Je to jeho věc. Myslím, že jo, ale samozřejmě tak vy můžete zvopáknout nějakou tu sloku tam a chytit se až. No, nebo to, jestli budete pomalejší nebo rychlejší, že jo? To naše? Takový to střední. Tak střední je správně. No, ne, ale když udělá člověk chybu, tak asi to starý divadelní dělat, že ji neudělal, ne? No, jasně. Pokračovat dál. No, jasně. No, a když skončíme dřív než orchestr, tak budeme dělat, že to je takový... Že to je dohra. Takový. Uděláme zamyšlený takový, jako, že to doznívá ta myšlenka té písničky ještě. No, a v té choreografii, tak my tam nemáme jako nějaký, ale třeba když tančíte. A dělal jste, že musíte zpívat a ještě třeba zvedat partnerku? Jo. Na to jsem myslel. To tam naštěstí nemáme. To je blbý, no. Že jo? A když je těžká, ne? No, oni většinou ty tanečnice jako nebejvají těžký. No, ale kdyby byla, hele, no, kdyby byla, tak je to úplně v háji. Držet tón i tu babu, že jo, to pak jako... No, tak v něčem by to zase možná pomohlo. Kdo ví. Pak jsou ty alternace. Že to, tak, to my nemáme. Ne? Nezastupitelný. No tak jasně. Ale... A ono to je z časových důvodů, takže ono se to někdy šikne. A když jste nemocný, tak obzvlášť. No, to tak je. Ale jsem si říkal, že vy už jste právě představitel té moderní muzikálové, takže mi tak poradíte. No tak nic zásadního nemáte pro mě. Nic vy víte všechno. Že jo, já jsem si to i myslel, ale... Určitě. Jsem si to tak ověřoval, pak jsem koukal, taky jste dělal tady, že jo, na té pevnosti Bojár, takový ty skoky, a to vám nedělá problém? Dělá. Dělá, a proč jste to tam dělal? No, ono vás to nějak divně pohltí tam a vlastně, když jsem to pak viděl v televizi, tak mi to přišlo celý takový jako dost infantilní, ty naše projevy a výjevy, jak děti na dětském táboře na bojovce. Ale no, ono vás to tam fakt tak jako pohltí a ta atmosféra, ten tým a samozřejmě i ta, na ty dobrý účely, že chcete ty peníze, aby někam jako se dostali správným směrem. A tak jako vlastně musíte. A já jsem napsal, nejhorší je to, že vlastně vám dají nějaký formulář, kde vypíšete, čeho se bojíte. Jo, no to bych psal dva dny. A to nesmíte dělat, vlastně vypisovat cokoliv. Protože, jo, protože oni vám to dají pak. Samozřejmě. Jo. No. Takže výšky. No, to já... Pevnost, bungee jumping, šup. No, a bylo. To jsem viděl, ten bungee jumping. To je hnusný. Je. I když je tam ta voda, ale je to hnusný, že jo. A ještě jak to tak hupsne, teď člověk má takový ty popruhy. Jo. To je rána, ne? No, já jsem měl zavřený oči, letěl jsem a jakmile jsem se vrátil a viděl jsem, že teda nepadám dolů, že se ten provaz, to lano opravdu vrací a že žiju, tak jsem ty oči otevřel, abych si to nějakým způsobem užil. A ono to pak pokračuje ten úkol ještě dál, že se vlastně musíte vyhoupnout a něco tam ještě nějaký číselný kód je, že si to nemůžete užít. No. A vy jste tam vypsala dostat se. A co jste tam měl ještě za lahůdku? Jenom ty výšky. Jenom výšky. Já jsem si pak řekl, že vlastně jim tam radši nic dávat nebudu, ale jinak na pevnosti jsem teda se ještě plazil mezi hadama, tak to bylo. A to vám nevadilo? No jako vadilo, je to nepříjemný, ale úplně jsem se z toho jako nehroutil, no. No tak ono taky, pokud člověk má jistotu, že ty hadi nejsou jedovatý, no, tak to byla moje první otázka. Tak je to jenom takový jako někdy, že jo. No. Ale člověk neví, jestli oni si to nepletou. Právě. Je tam nějaký rekvizita. Pak řekne, taková tam byla zmije, jak se tam dostala, člověk. To mi Jardo řekni, jak se tam dostala zmije.
No. To je pravda. Já jsem si právě říkal, jestli tam je nějaký člověk zaměstnaný, který se tomu jako věnuje a teď se jednoho dne třeba opije nebo nějak zapomene. A teď se tam dostane ten jedovatý hátek. Ale oni to organizují hlavně Francouzi, ne? Ano. Tam ano. Je šance, že to dělají trošku zodpovědně. Jo, dělají. Bylo to skvělé. Oni to taky dělají léta, tak už to umějí. 25 let. No. No, tak už to umějí. A jste jak si mu podvolená v tomhle ohledu, jak si, že to respektujete, že on je ten tvůrčí a... Mně nic jiného nezbývá a jemu taky ne. Teda. No neřekl bych, někde to tak není, ale... Někde ta žena má neodbytnou touhu, pořád se jako emancipačně nějak. No já můžu mít touhu, ale nemám šanci, že? Jak to? No, protože jsem to trdlo. A jak on toho dosáhne, že nemáte tu šanci? No tak on je asi trošku chytřejší, bych řekla. Jo. Jo, je. Čili vy s tímhle respektem... Zkušenější, chytřejší, jo. No. Jo. No. To je krásný. Se s tím musím smířit, ale já jsem ráda, že mám tu oporu toho ne, to je muže, krásný. Který... Já mám úplně slzy ve očích. Já taky, no. Davidku, jak je to u vás? To tam je chytřejší. Partnerka. Partnerka. Určitě. Jo. No, on je dobrý, když to ty dvojice mají rozdělený. Já jsem samozřejmě taky proce inteligentní, ale to, on je ale... ještě víc, jo. Ne, to je jasný. To je jasný. No, já ani nevím, jak to u nás je. No, to je jedno, ale... No, ale vy žijete v Praze, nebo jste taková ta přírodní žena? Žiju v Praze. Ve městě. Ve městě, jak jsem jo. Z toho malého města, tak já si moc neumím představit. Tak si ráda užíváte to velký, ne? Ano, ale neumím si představit to dojíždění. Do práce. Jo, to by strašný. Mě strašně asi otravovalo. No, no ne, no tak to, takže... tam se všichni stěhovali, říkali, že jsou za 5 minut v centru, ale to mysleli ve 4 ráno. No, samozřejmě. On je to rychlejší i na kole potom. No. Asi ne, to je, takže vy žijete normálně městský v Praze, nejste taková ta, co má svoji mrkev a tak. Ne, ale je pravda, že bych ráda jí. Jo, máte ty roupy taky, to je teď mám trendovka. Mám velký roupy, no. Jo. No, mi tu zahrádku za Prahou. Byste chtěla. Chtěla bych. A že byste tam jako měla zeleninu, jo? No tak ono se to blbě zalívá denně, že jo? To bych tam zase musela dojíždět, takže nevím, jak to udělat. No nějakou terasu možná. A fakt byste si chtěla pěstovat nějaký hrozně takový... moc bych si to přála. Já tak jsem jako, to vyrostla, byste... protože můj tatínek, maminka mají zahradu, na to já jsem vyrostla a je to... No tak já vyrost taky ne, na zahradě. Ne, že bych se narodila na zahradě. Nejsem úplně... jako takový pračlověk, jako normálně jsme byli v bytě, ale jezdili jsme na tu zahrádku a... Já vím, no a tak nestačí vám se projít někde po zahrádce, jako... Ne, já vždycky na tohle to koukám s takovým úžasem, že ty lidi to mají tak silně v sobě, že pak potřebuje drbat ke dlubnu, aby jako měla pocit, nebo měl pocit, že já to já myslím, je... že to je strašně důležité, aby lidi jako sázeli ty věci, jim to sázeli? Roste. A už jste něco sázela někdy? No, párkrát jsem něco zasadila. To je pěkný oprus, jako. No. Ne, zatím je to dobrý v tom, že třeba můj taťka zasadí to semínko, pak vždycky na jaře máma je teda stoupě nešťastná, protože všechny okenice jsou zadělané sazeničkama. A já potom třeba dostanu tu sazeničku, co už je dobrý, a pak už to hodím. Vy jste takovýhle botanici, jako doslova, že si sazeničku můj táta je a koukáte, botanik, jak to vyklíčí. No, je. Taky... To já ne, já když tak strojově vosejt pole a sklidit. Já zatím jenom sklízím taky, ale chtěla bych se časem... No sklízím, že urvete tu kytičku, jako nebo... No tak zatím přijdu do Hodonína, tam dostanu koše těch jo, té zeleniny. No jo, že jedete domů. A jedu do Prahy a tam. Služku si. No. Ne, ale tak takhle to je, že ty lidi si představují, zejména teda samozřejmě pod vlivem nějakých médií. A myslím si, že jsou to takové oblasti, kde si to myslejí víc a oblasti, kde si to myslejí míň. To, že herci jsou kurvy a všichni se pářejí a mají tyhle ty představy. Možná v oblastech no, toho herectví, no. Ne, ti herci si to nemyslí. No tak herci si to nemůžou myslet. No, herci vědí, jak to je. Právě. No a druhá věc, já vždycky říkám někomu, když dělal náměstka a chodil 40 let do jedné kanceláře, tak jako já si nemůžu představit, jakou bych tam mohl mít aféru s propiskou nebo co. Že bych svrhnul fascikl, mě spad fascikl. No, co víte, no. Přijde uklizečka. No. No, to je pravda no. Na druhou stranu. Oni mají čas daleko více, ale tak to jsou takový předsudky, které se šíří a šířit budou. No a vy sama s tím nemáte problém, když o vás něco píšou? No, tak už párkrát jsem se, ne, že bych se naštvala, ale mě docela jedno, co píšou, spíš mě štve, když se třeba zjistím, že jsme byli na procházce a že z té 2-hodinové procházky vznikly fotky. Takže no. Nás 2 hodiny někdo sledoval.
tak z toho je mi úplně zlé a tak si představuju, jak to asi. A to už asi díl tohle, ne? Oni teďkou jsou v tom ty rozsudky trošku lepší. No, dobře. Tohle no, si dovolovali dřív, no. No, tak dovolujou se to pořád. Jo. Asi se člověk nesmí nechat, ale mě se teda určitě nechce do nějakých. Tak zatím se mi nestalo nějaké příkoří, že bych. No ne, ale teďko to je nedávno třeba, že jste byli také na procházce. Tak před rokem asi. Jo, to už myslím žalovatelný je. Pokud jste nešli jaksi vyloženě na večírek nebo něco, tak. No, je to nepříjemný teda, hodně nepříjemný. No je třeba je žalovat, hned. Já jsem líná, to je pravda. To nesmíte být? No, asi ne. Tak dobře, tak díky. Oni vám pak řeknou, že jste, oni vám pak řeknou, že jste nepokorná. A takový, jako nesmí se člověk stát toho zajatce. No a. Ale já je pro něj taky, on když se směje, tak já taky se různě jako praštím se do hlavy, on se tomu strašně směje, tak já ještě no to víc. Chápu, to děti už se rodič zraní, tak jako mají zábavu. A pak mu vysvětluji, že se on nesmí práskat do toho stolu, takže ta moje výchova, ještě to musím trošku vyšperkovat. No. On je takhle malinký. A prosím vás, jak jste to zvládla, to se muselo nějak potkat s tím filmováním trošku. To se potkalo, měl 10 měsíců, já jsem ještě pořád kojila. A během natáčení? Během natáčení. Ne úplně před kamerou, ale. Ale kdybyste kojila před kamerou, bychom o tom četli v bulváru. No že? Právě, takže nuda. Ale produkce nám vyšla úplně úžasně vstříc, takže byly pauzy na kojení. Jo, to je krásný. Musím se s tím smířit. A měla jsem úžasnou chůvu, která se o něj skvěle starala, takže ty první 3 dny byly takové trošku nervózní. Byla jsem z toho hodně nervózní, ale pak, když jsem zjistila, že malej je v pohodě, tak já jsem byla taky v pohodě. No, čili teďko si ještě trošku, jak si užijete chlapečka. Užiju. Ještě jste se ptal na to divadlo, no, tak jenom si vždycky odskočím jednou za měsíc hrát Hamleta ve Švandově divadle. Aha. Teda Gertrudu v Hamletovi. A no, ale tak divadlo, jak si to asi nebo šidíte, nebo to si necháte taky, ne? Protože oni pak někdy ty herečky říkají, že nechtějí dělat divadlo, ale pak se tam vždycky všechny vrátí. No, já si myslím, že bych to bez divadla úplně nevydržela. Že jo? Určitě ne. Tohle je zajímavý, ten vztah herečky k divadlu. Myslím, že je jiný než muže často. Jo? Já si to myslím, no. Možná jo? Že se to projeví až později teda. Ten vztah k tomu divadlu? No, že ten starý chlapak už najednou nemůže. Že se jim nechce. Nechce taky, no. Taky si nic nepamatuje, takže tam má jenom stres a. Já jsem vlastně do těch 30 skoro, tak jsem vlastně hrála jenom divadlo. No, takže já jsem se cítím více jako divadelní herečka. Ale asi se člověk, nebo pro mě bylo důležité třeba nebýt v jednom seriálu úplně moc dlouho, protože já mám ráda tu jako pestrost, takže mě by to asi úplně možná nebavilo být 10 let v jednom seriálu. 10 let? Tak někdo třeba tak je 10 let, ne? No a to už ani neví, že je v tom seriálu. No a právě toho bych se bála možná. To se vám může stát, ale to jako projdete, to je v podstatě pak už diagnóza, vy už jste v tom seriálu jako doma. Vlastně. No a lidi vás znají jménem jenom té postavy. No já vím, no. Ale to lidi k tomu tu tendenci mají tak jako tak, když hrajete v seriálu. Jasně. Tady když si komunisti dělali seriál o vynikajícím předsedovi Národního výboru a lidi mu psali žádosti o byt a on nechodil vyřizovat. Tam zešíle diváci, ty herci a jsou na tom zhruba všichni stejně. Tak takhle prosí některé kolegy, aby jim dali první pomoc třeba. Na té magie té profese, no. Že ty lidi uvěří tomu, na co se koukají, že to jste. No. No a jak je to, tyhle ty Ara mluvějí taky? Mluví, ale nemluví na povel, jenom když vlastně oni mají chuť mluvit a budou mluvit. A najednou něco řekne třeba, nebo jak to? Naučí se opakovat slova, který nejčastěji slyší. Takže to jsou, já nevím, buď to jména členů rodiny, nebo zákazy, jakože ne, to si pamatuje moc velice dobře a ví, co to znamená. A potom samozřejmě Klára nebo Bára, ty zvířata, který oslovujete v domácnosti. A takhle, jak se vždycky načepejří a zase splaskne? Víceméně je to vzrušení, ale to ještě záleží na akomodaci čočky oka, protože zase to vzrušení někdy je pozitivní a někdy negativní. A to záleží na akomodaci čočky oka? Ano. Jakože se zvětší a zmenšuje. Když se začne zmenšovat, tak to radši se nepřibližovat. A když má krásně rozšířenou, tak je v klidu. A teď se mi zdá, že má rozšířenou. Pak by měla být v klidu, proto vám odpovídá. Jo. Protože zrovna se jí ten pokoj nelíbí, kde nás ubytovali. A už jste na to přišla, co jí vadí teda třeba v hotelích? Ne, to vždycky záleží konkrétně na tom místě, ano. A je něco, na co je jako alergická vyloženě?
Já si neuvědomuji, že by bylo něco konkrétního, na konkrétní věc určitě ne. Spíš věci, které ještě neviděla, může se jich leknout a vždycky záleží na tom prostředí, co se tam děje a jak dlouho se s ním může seznámit. Kdo se rád vozí na zádech, Klára? Ptáci, ano. A ona pozná, že se vozí na zádech? Jako? Pozná, no. Pak začne hledat, kde má člověk ouško, tak ho uštípe, jestli tam náhodou nemá náušnici, tak ji vyndá a tak. Jo, náušnici to oni berou, že to jsou jako hračky pro ně, jo? Nebo no, co? Hračky, tam to nemá co dělat, tak šup s ním pryč. Tak jo, a co zuby, kdybych měl zlatý? A, tak zlatý zuby ty tak nevadějí. Že by mě to vymlátila, ne, ne, to tam ne, ne, to ne, to ne, to ne. To ne? Mm-mm. Bořechu. No, no, no. A prosím vás, ona spí od kolika do kolika? Jako slepice. Se svítáním vstává, se zapadajícím sluncem usíná. No jak to, že je teďko takhle vzhůru? Máme světlo, jo. A je jakoby zvyklá s náma třeba tím, že cestujeme nebo někam jezdíme, aha, takže víceméně teda spát nebude, je unavenější. Chtěla by spát teda samozřejmě, ale bude se držet. No a prosím vás... V autě. V autě. No a když jedete v autě, to vám sedí na rameni za jízdy takhle? No, já, tak já neřídím, já mám svého dvorního řidiče, jo, ale sedí takhle na rameni, nebo na ruce. Na, a třeba na, já, kdybych ji chtěl taky na ruku? Pojď, budeš pracovat, pojď moje. Pojď moje, jdeme dělat terapii Honzovi. Pojď. Tak, šikulka. Je nervózní, děláku. No, tam byla žvejkačka, viď? Ty jsi chtěla žvejku? Jo. No, no, zkuste. Ty chceš žvejku, jo. Ne. To se ale musíš jinak chovat. Ale... No, to ti dám. Ale musíš být hodná, Klára. Tak ještě jednou. Máš jako přiurazila. No. Ty budeš dělat jako, že to teda nechceš, nebo co? Šikovná. No, tak je Honza hod... Ježišmane. Jo, ona vlastně zobákem si pomáhá, když ano, ano, přesně cestuje, tak. Že jo, tak to je její další... Místo rukou vlastně používá zobák. Aha, no nějaký napadení nebo tak od ní nehrozí? Ne, to na to, na to ne. To určitě ne, jenom samozřejmě dá najevo, když něco nechce dělat svým způsobem, ale neklovne. Pokud člověk nebo ten, s kým tam je, neposlechne vlastně tu první výzvu ani druhou, tak pak teda klovne. Ale neklovne zase tak, aby vám to nějak ublížilo. Ale bolí to určitě. Jo. Mm-hmm. A ona je odkud, jako přesně? No, ta je z Moravy, jo, z jižní Moravy. Z Hodonína, jo. No, z Hodonína zrovna, ne? Jo, ale je to chov z Moravy, ale jinak tyhle ty ptáci žijou v jižní Americe, no, teda vím, když tam žijou. Když tam žijou. A tam kde pojď nejvíc? Brazílie, pralesy a tak. No, jako ale ono jich jsou... víceméně je to jeden z chráněných druhů papoušků, protože i tam v těch místech jsou téměř na pokraji vyhubení. A tady je můžete nějak rozmnožit? Můžeme, když budeme chtít, tak ano, ale jo, jako za tím účelem vlastně my jsme si ji nepořizovali. No ale kdyby to člověk chtěl. Kdyby to chtěl, tak určitě jo. Ale musíte se na teda... Toho správného partnera. Toho partnera. A to taky asi je zábava. Je to, je to velká zábava, protože ne s každým partnerem si sednou, aby si vyhovovali. Může ten pár spolu žít 20 let a nevyvedou mladý, protože nebudou mít k sobě žádný takový ten vztah, ani ten put, který by... My jsou 20 let spolu a nic. Jako... Přesně tak, to i to lze. Ty jsou tak, jak tak lidi už něčem. No, no, proto taky říkám, že jsou ty papouci jako lidem, jakoby, dalo by se říct, nejblíž tou povahou a tím vnímáním, jak umí tu urážku nebo tu radost dát hned najevo. A vy už to poznáte přesně, ne, co dává najevo? Po těch 8 letech už, jo. Po 8 letech, jo. Mm-hmm. A je něco, co na vás nemá ráda, vyložení? Jako, nebo co ví, že je, víte, že je na to alergická u vás? No, hlídá si mě, abych dlouho s někým moc nepovídala a mezi tím se jí nevěnovala. Proto taky, když s ní tady si spolu povídáme, tak se jí občas musím věnovat, protože to by se jí nelíbilo. A hned mi dá najevo, když ne do obličeje, tak do ucha někam štípne nebo štípne, zoubákem bouchne, aby mě upozornila na to, že si jí mám věnovat. A oni ptáci jsou vůbec žárliví, prý, že? Jsou hodně žárliví, proto je dobře, když je veliká rodina, aby se o ty ptáky staralo víc lidí, jo, protože ona pak si vybere jenom jednoho, na kojem je víc závislá, ale vnímá i tu celou rodinu. Pokud pak se dovolí v té rodině, aby se tomu ptáku věnoval jenom jeden člověk, tak víceméně ona bude hodně agresivní na to okolí. A prosím vás, dělá taky to, že si vytrhá peří? Tak naštěstí,
Ona ne, přesně tak, ale je to u ptáků dost častý jev, když jsou v nějakém stresu. Anebo je opustí ten pánček, na kterýho si zvykli, tak se to stává velice často, že se ty ptáci začnou vytrhávat peří a dost špatně se z téhle stresové situace dostávají. No a ona třeba taky se prolítne někdy? Nebo? Když má chuť, tak se prolítne, ale není to papoušek, který byl cvičený na lítání. Jo. Ona spíše takový, jak já říkám, pochodující pták. Ona samozřejmě doma si, když se přelítne, nebo když jsme na zahradě na stromě, tak někam si přelítne blíž k nám, ale radši sleze dolů a jde radši pěšky. Pokud se teda nesplaší. Takhle, kolik má toho našlape teda jako nejvíc? No, dejme tomu, že denně může našlapat tak ty 3 až 5 kilometrů. Jo, to může našlapat. A vy pak děláte nějakou pedikuru nebo něco? Ne, na toho máme zase dvorního veterináře. My máme vždycky na něco někoho. No, to je správný jako specialist. No a vy si musíte taky na vyšetření a tak dále. A na co oni trpí, papoušci? Tak. Papoušci hodně trpí na choroby vlastně horních cest dýchací, který jo. dost lehce získají od nás, od lidí. Jakože chytne chřipku třeba? A začne vám kejchat? Nebo? Začne kejchat, začne jít z nosu. Jí teče z nosu? No. Myslíte z toho zobáku? Ne. Nad zobákem má nos. Pojď, ukáž. 2 dírky. Jo, tamhle to. To je nosík. Aha. Tady máme někde schovaný ucho. Tady, za okem. A ono jí začne týct normálně z nosu? No. Jako, že chytne chřipku od někoho z rodiny třeba? Ani ne tak z rodiny, na to jsou, bych řekla, už docela odolní, ale jak chodíme mezi těma klientama, takže tak tam to hrozí, tam tohle to hrozí teda. A vy to zase můžete chytit, ale vodní přesně na oplátku. Přesně tak. Jo. Ale víceméně potom, když se něco takového stane, tak zase podáváme nějaké přípravky a léky, které nám doporučí vlastně veterinář. No a doma teplota, toto máte normálně lidskou teplotu. Lidská teplota, jo. Vyplý topení, otevřený ventilačky. Jo, vyplý topení? Tak my bydlíme v paneláku, tam je teplo. Jo, takhle, no to jo. A třeba, když se koukáte na televizi? To vůbec nemá problém sedět a koukat na televizi s náma. Taky kouká, jo. Dělá to, co děláme, my víceméně se podřizuje, nebo si navykla na ten režim, který jde v té rodině. Který je v té rodině. No a vy jste říkala, že jste měli 2, že jo? Měli jsme 2, protože tím, že se dožívají takhle vysokého věku, tak jsme pořídili ještě 1. Aru, bohužel, už když se k nám dostala, tak by měla alergii, je to zvláštní, ale pták měl alergii snad úplně na všechno, jako mládě už. A víceméně poslední 2 roky hodně stonala, no a víceméně si její srdíčko to nevydrželo. Ona měla i vrozenou vadu srdce, takže tímhletím nám vlastně Baruška odešla. Ne za 4 hodiny. No a to nejde odnaučit takovýhle zlozvyk? Určitě by to šlo odnaučit, ale potřebujeme právě sehnat toho druhého papoucha, aby nebyla úplně sama. Jo, aby nebyla úplně sama. Takže, tak oni jsou opravdu jak lidi. Jsou právě proto, jich chceme takhle pořídit, ale zase těžko se vybírá, jo, aby ona si na to zvykla a pak nebyla ještě víc agresivnější. A ještě jenom tak mezi námi, co stojí takový? Teď už tolik ne. Teď už tolik nešli dolů cenově, jo? O 50%. Teď od 25 tisíc do nějakých 35 stojí ten papouček. A jak to, že tak spadly? Protože se trošku uvolnil chov tady u nás v Čechách. Jako přibylo jich? Přibylo více chovatelů a vlastně tyto ptáci už se vlastně jakoby neregistrujou. My ještě, když jsme kupovali Klárku, tak se ještě registroval tenhle pták. Byl registrovaný a vlastně dokážu říct, jestli 2 roky poté, nebo později, tak vlastně tady ta registrace už nebyla povinná jako pro tenhle druh ptáků. Že už je jich dost, no tak to je dobrý, ne? Víme tomu, ale hůř se to vybírá. Hůř se potom vybírá dobrý chovatel, který třeba nevezme to ptáče dřív z toho hnízda, než po těch 6 nedělích. Jo, on to vezme kvůli kšeftu. Přesně, jo. Protože vlastně to ručně dokrmený mládě je na vás víc závislý. Ručně dokrmený? A jak je jinak krmený? No jinak ho vlastně dokrmujou ty rodiče. Aha, a když ho vem, přesně do zobáčku mu nosej. A vlastně pokud se vyndá ten pták z toho hnízda, to ptáče, tak vlastně se dokrmujou ručně ty ptáčata. Takže dneska už se prodávají směsi, které naředíte a vlastně se aplikují. A ono má normální ptačí stravu, ne? Má. Běžnou. To je jenom na chvilku, jinak normálně veškeré zrněny, ovoce, ořechy. Všechno, co má ráda. A že by vám třeba jako vlezla do jídla, nebo to nehrozí? To hrozí. Jo. Takže jako každý jiný mazlíček, který je s váma doma a žije s váma v té rodině, tak vlastně chce to, co jíte vy. No dobře, když budu mít maso třeba.
I to maso by si dala. Ona mi vleze do masa. Jako. Mm-hmm. Samozřejmě ho nesmí dostat, ale je to tak, že si vezme úplně cokoliv, co budete jíst vy, tak si to vezme. Jenom aby jako... Jo, protože vy to jíte, vy jste její hejno, takže koukej mi taky dát. A teďka to tak jako pobrukuje, co to znamená? No tak jako, že kontroluje tady, co se tu děje, ale jako ráda bych už si lehla. Klára by si ráda lehla. Tak.